Zní to skoro neuvěřitelně, ale já jsem získal řidičský průkaz ještě v době, kdy sednout za volant bylo požitkem, vjet na silnici duševním osvěžením a řešení nejsložitějších situací na křižovatkách bylo doslova gentlemanskou záležitostí. Domníval jsem se, že to bude pořád. Jak jsem byl bláhový. Z motorismu se stal blázinec. A já se tím dokonce živím. Co to děláte, člověče? No polezte ven. Co já dělám? Co děláte vy? Co jste dělal? Co jste dělal? Tak se na to podívejte. No, já bych nemáte. Podívejte na moje. No, co vy? Nemyslíte, že já sežeru nový zvedky? Co to znamená? Počkej mi do vaší dveří. Ale ty taky, prosím vás. Kdybyste koukal, tak... Podívejte se, já tam mám ženu vevnitř. Co tam máte? Nedotýkejte se, počkejte. Ale počkejte, pojďte ven, paní. No, tak podívejte se. Podívejte se, jíte čekret. Já vím, já ji odvedu tam. Podvedte ji tam někam dozadu. Zavolejte někoho, ať se o ní postará. Já zavolám. Ano, soudu SMB. Já ji odvedu tam, zavolám je pomoc potom. Podívejte. Nejezděte. Podívejte se na to. Nejezděte. Dej mi tašku. No? Auťák, dej v nemocnici na dvůr. Čekej, copak, já tady můžu čekat? Já ještě míň, tobě to spíš projde, než mě u soudu. Tak pa. Já se omlouvám, pane předsedo. Velmi velice se omlouvám. Byla by to milá naděje, kdybych mohl doufat, že s vámi jednou začneme včas.
Slavný soude, od té doby, co automobily nás držují. U soudu se začínalo přesně už pár století předtím, než byl vynalezen parní stroj. Ano, ale v těch blahých dobách to nebylo nikdy před 9:00, slavný soude. Moc nežartujte. Od příště vám vždycky napařím takovou pokutu, že s vaší příslovečnou přesností se vám pak už ani nevyplatí k soudu vůbec chodit. Ano, pojďte dál, zavolá manžela. Vlastíku! Ano. Máš tady návštěvu. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Já jsem z toho autáku, co jste mu pomačkal fasádu. Aha, ano, pojďte. Ne, děkuju, si. Koukám, že jste taky pro emancipaci, co? No, tak někdy člověk. No, podívejte se. Co jsme kolem toho chodili jako kolem horký kaše? Vy jste se do mě strefil, to je bez diskuze. No, tak tedy jaksi. No, to je vždycky drahý špát, co? Podívejte se, ale 5 000 by to spravilo. 5? Nebo si chcete komplikovat život? No, jestli jako nemáte to, tedy pojištění, šlo by to z mé odpovědnosti, že jo? No, ale kdo mi zaplatí rozdíl? Rozdíl? Mezi čím? Zlatý pane, kde to žijete, prosím vás? Víte, co to dneska stojí peněz, aby vám vůbec auták vzali do opravny? Jen mám auták pro legraci, mě stál Bůh jak dlouho v nějaký opravně. No, dovolte, pane, co si to dovolujete, prosím. Moment, moment, počkejte, podívejte se. Buď to mi to vysázíte hezky na dlaň, anebo si manželka zamarodí. Ona si ráda poleží. Vůbec nebude pospíchat do práce, víte, co to pro vás znamená, jo? To tedy ne. No tak, já čekám do středy do 12 hodin. No jen pojďte dál. My nekoušem. Pane doktore, dobrý den. Dobrý prosím. Den. Pane doktore, ten darebák tvrdí, že ji odvezli do nemocnice. Nebuďte zaujatý. Zraněná přece byla. Sám jste jí utíral krev, ne? Jak to víte? Neříkal jste mi to? Já ne. Ale pravdu mám, co? Podívejte se. Kdyby nic nebylo, lékař by pracovní neschopnost nevystavil. Nechte toho, jo? Záleží na tom, kolik dnů si léčení vyžádá. Tedy zásadně. Trestního činu jste se dopustil tehdy, budu-li koperovat doma déle než 7 dní. Sazba je do 6 měsíců. Při porušení důležité povinnosti až do 1 roku. Kdyby ale náhodou zranění bylo vážnější a vyžádalo si pracovní neschopnost delší než 6 týdnů, pak je sazba do 2 let. Při porušení důležité povinnosti do 5 let. Vy jste porušil důležitou povinnost tím, že jste nedal přednost, tak co? Tak s tím on počítá. Trest nad 2 roky je ze zákona nepodmíněný. Nemám mu ty peníze raději dát? Pane Dimeši, člověk by měl zůstat pokud možno čestný. Nemyslíte? No, čestný to jo. No, jen aby to nebylo moc drahý. Dobrý den, prosím vás, není... Moje sestra měla autonehodu. Pátek ráno, nezapomněla tady kabelku? Jak se jmenuje? A? Jak se jmenuje? Jak se jmenuje, ano. No, Koperová. Koperová? Adéla. Adéla. Autonehoda. Byla ambulantně ošetřena. Ano, no. Je to s ní vážné? Já nevím, já jsem neměla službu, ale... Moment! Marie, pojď sem. Ano? V pátek se přivezli nějakou Koperovou, autonehoda. Je to s ní vážné? Koperovou? Jo, to byl ten otřes mozku. Je tady její bratr. Že jste její bratr? Vždyť ta Koperová byla úplně mladá holka. Ano, mladá. Děkuju. Naschledanou.
passiert? Mein Gott, ein Verkehrsunfall. Liebe Zeit. Komm, pass mal hier an. Aber vorsichtig, vorsichtig, das ist passiert. Halt! Halt! Stopp! Stopp! Was ist da los? Ein Verkehrsunfall, ein Toter. Ein Toter liegt im Graben, Verkehrsunfall. Ja. Sofort Polizei, Polizei, Ambulanz rufen. Ja, gut. Ja. So, Peter. Ja. Alles einsteigen, Abfahrt. Toniku, hallo, slyšíš mě? Toniku, zavolej na VB. Je tady ošklivá bouračka, člověče. Co? Mezi Libichovým a Horálkou. A ať pošlou sanitku, jo? Jo, ahoj. Dá se od vás telefonovat, potřebuju to bleskem. Silničáři překopli kabel, ale o kilásek dál je pošta. Hergo, já tě neslyším. No to jsi mi teda pěkně zavařil. Počkej, Jiřino. Co? Přiveď Schillera. Jo. Tak kvůli tomu, aby jsi přivez kočku, uděláš takovej malér. Jo. Poslouchej, ta žlutá 16-stovka nebrzdila. Čekala na opravu. Tak proč jí psal ven? Ale až na 5 hodin. Do té doby bych to spravil 2x. Vaše paní věděla, že se nemá půjčovat. Ale nevěděla jsem, že jsou vadný brzdy. Jarda se málem zabil. Ježišmarja. Já jsem mu ten vůz nedal. Tak poslouchej. Zařídím, co se dá. Ale o brzdách ani slovo. Nikde a nikdy. Tady Dimeš, já jsem měl... No, já vím právě. Kde? Jo, budu tam přesně. Moment. Domluvili jsme si přeci spolužáka a ne slečnu. Táto, co pak se chodí s klukama do takového Nobel podniku? To by trklo každýho vola. Ale prosím tě. Vyber si něco. Pane Vrchní. Prosím. Mě dáte kávu. Co si dáte vy? Já kávu nepiju. Mám 2 zmrzliny. Jednu kávu, 2 zmrzliny. Děkuji. Děkuji. Nechceš to nahrát na magneťák? Hele, nedělej si legrácky, jo? Tady jde o to, abyste viděli, jak mu ty peníze dává, že jo? Mm-hmm. Pane Pošvic, ještě 2 fernety, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Pane Vrchní, pojďte na kafe, jo? Ne, já spěchám. Byl byste tak laskav, pojďte se mnou. Prosím. Ale no, moment. Pojďte se. A poslyšte, jak pak se dadí vaší paní? To vás nemusí zajímat. No. Že si ani nenechali v nemocnici přes noc, víte? Je takhle, tak já jdu na vás slušně a vy si toho ťukáváte u doktoru. Koukám, že se z vás vyklubal pěkný sičák. Jo, tak vy mě vydíráte, ještě mě budete urážet, jo? To si slíznete, to budete koukat. Mají nás asi moc rádi, už vám zase šoupli opáka. Mně? Proč mě v mým věku? U soudu vedle obviněného někdo sedět musí, ne? To říkáte sám. Prosím. Dobrý den. Ano. Ale k tomu potřebujeme váš podpis. Jsme tady do 4. Vy jo. Pan Dimeš chce, abyste ho zastupoval. Jde o tu bouračku. Dobře, domluvte to. Zařídím. No prosím, tady zas. Mladý kluk, nějaký čižma, srazil žigulíkem cyklistu a utek. Jestli je v tom alkohol, tak co mám vlastně obajovat? To zvládnete. Při vaší inteligenci a při vašem věku. To je vůbec hodně, já vám to řeknu. My se prýma rozšoupli. Pozdraví doma, na zářic, ahoj. Bylo to fajn, děvuk. Dobré ráno, pane řidiči. Nerad bych vás viděl za volantem. Já si jdu jenom propíšem a bydlím tamhle v hotelu. Mm-hmm. Ja.
Kontrola dokladů, pane řidiči. Pil jste něco před jízdou? Nerad obhajuji ex offo. Když si mě klient zvolí, vím, že má ke mně důvěru. Ale takhle? Tady. Ale já advokáta nechci, prosím vás. To řekněte tam. Taky byste ho nepotřeboval, kdybyste nejezdil tak rychle. Já jsem nejel rychle. Dejme tomu, že jste jel 70. No, toho cyklistu jste spatřil včas. Vyjel proti mě náklaďák. Nemáme nikoho, kdo by to potvrdil. Proč jste nebrzdil? Brzdil jsem. No vidíte, a brzná dráha nebyla vůbec zjištěna. Co pak to auto nebrzdilo? Brzdilo. Výborně. Proč jste tedy utek? Já jsem neutek, já jsem běžel telefonovat. Podle zprávy BB tu nehodu ohlásili pracovníci elektrorozvodných závodů. Tak komu jste telefonoval vy? Podívejte se, vy jste zranil člověka. Vaší povinností bylo poskytnout mu první pomoc. Proč jste to neudělal? No proč? To teda fakticky nevím. Uděláš vždycky poplach? A pak se na tebe čeká. Za to jsem ti přinesla hůdku. Pojď se podívat. No řekni sám, vypadá takhle vozidlo, které jelo kolem 110. A kdo dělal soudního znalce? Soudní znalec byl jenom na příčinu nehody. Označil rychlost vozidla těsně před nehodou na 110. Jak dlouho brzdil? Brzná dráha nebyla změřena. Sucho? Jo. Pneumatiky? No výborný, to byl vůz půjčovny. No. To by se zdivil, co všechno dokážou v půjčovně půjčit. Alkohol? Ne. A výpovědi řidiče? No, on říkal, že je 70 a že brzdil. Já bych mu chtěl věřit, víš. On nevypadá na rošťáka. No, já bych řekl, že ten náraz na tabuli byl tak v 50. No, to bych taky tak řekl. Poněvadž, kdyby jel kilo, jo, tak na snížení rychlosti na 50 by potřeboval takových 80 metrů. Mm. Jdete do České Lípy? Tak, pojďte. Děkuju. Já jsem si hned myslela, že děláte něco zajímavého. Mě to strašně baví. Jo? Baví? To věřím takhle na dálku. Ale zblízka to není velká zábava. Nechcete něco na zub? Proboha, jen to ne. Pardon, pardon. Pomůžete mi? Povídám, krásná masko, pomůžete mi? Ale to jsem nevěděla, že si můžu najmout advokáta, odkud mě napadne. Na rozdíl od zubaře advokáta, ano. Ale když jsem z Ostravy, to byste mě taky zastupoval? Proč, chystáte se něco spáchat? Já ne. Ale co, když se mi něco stane při stopu? Znásilnění není můj obor. Škoda. Ale taky to patří k motorismu, ne? Jak u koho? Jdeme na věc, pojďte. Budete mít aspoň zásluhu o jeden případ. To jsem ještě neviděla, poskakovat advokáta s metrem po silnici. Tak se dobře dívejte. To na to nemáte lidi? Nejsou lidi, tak to dělám sám. Hlavně budeme mít konverzovat a víc dělat. Půjčte mi ten metr především, tak. No vidíte, že to půjde. Neupadnout, prosím vás. A hele, kdo to je? Co to je za krásku? Figurantka. Označuje místo, kde byl sražen cyklista. Já, no to je mi jasný. Tohle je nejzaší bod, odkud to čižma mohl spatřit. K cyklistovi je to 73 metry, k tabuli je to dalších 39 metrů, to máme 112. Podle tebe by to mělo být 80. No tak pak musel jet ještě rychlejc. Nebo nebrzdil. Nebo bylo něco s autákem. Požádaj, ať se na to podívají ve státní zkušebně v Klíčanech. Jo, mimochodem, nemohl bys mi dát telefon na tu figurantku? Nemám. Jo, já totiž taky potřebuju něco změřit.
Já jsem si bláhově myslel, že mě kamarád zvedá ryby, že mě chce vidět. Ne, on se někde zhuláká, nechá se načapat za volantem a myslí si, že já mu z toho pomůžu. Tudle. Se nenecháš ve štyku starýho kamaráda. Paragraf 201 trestního zákona. Ty se budeš muset s tím řidičákem rozloučit aspoň na rok, Milánk. No počkej, na Jižní Moravě to tak se neberou, to by tam byl s motory jsme máme. Řekni mi prosím tě aspoň, že ti sestra před odběrem krve natřela ruku lihem. No tak jo, nebo ne, no. Odběr krve jsem já odmít, kamaráde, jinak bych za tebou přece nechodil. Jak to? Víš, co jsem jim řekl? Ne. Jak vidím injekční stříkačku, tak se kácím jako špalek. Promiňte, dobrý den, tam doktor Hořic, tady má být někde. Ano, tady vpravo. A pardon, promiňte, děkuju. Dobrý den, pane doktore. No, dobrý den. Vaše sekretářka mi řekla, že vás tady najdu, nezlobte se, ano. Nic potěšujícího vám nepovím, pane Dimeši. Pravo v krajině spánkové pohmožděnina a lehký otřes mozku, způsobený nárazem na horní rám dveří. Pracovní neschopnost od 3.10. do 3.11. 30 dnů, pane. 30? No, ne, to není... Prosím vás, přišla hned domů, ani si v nemocnici nenechali, pane. O hodnověrnosti této zprávy se nedá pochybovat. Dobrou chuť. Děkuju. A vy myslíte, pane doktore, že by se to jako... nedalo podmáznout? Ne. To vám žádný doktor neudělá. Prosím vás. Ten náraz nestal ani za řeč, nakonec. Tobě se vážně tahle hrůza líbí? Jo. Takhle mě třeští hlava vždycky v pátek popolední. K advokátům se každý chodí vyspovídat. Víš, my jsme jako vrba, do který každý šeptá svoje trable. Lékaři jsou prý prodejní. Mm-hmm. Pracovní neschopnost za babku. To je kvůli tomu cyklistovi, ne? Ne. Jedná se o nějakou umělkyni. Ale co pak? Nechce se jí pracovat? To já právě nevím, já sám tomu nějak nerozumím. Prosím tě, jak dlouho může trvat takový otřes mozku? Rozhodující jsou subjektivní pocity nemocného. No, mauc to. Bolesti hlavy, vžitky před očima, ale hlavně pocity nevolnosti a závratě. Objektivně se tohle nedá dost přesně určit, víš? Tak to ti pěkně děkuju. U někoho dokonce může vzniknout takzvaný postkomoční syndrom. Postkomoční syndrom? Postkomoční syndrom. Trpí tak dlouho, dokud se mu nedostane satisfakce. Hm? Morální, ale velice často... Nebo nemorální. Tak, Dva lístky, paní pokladní. Tady, ale já. Je tam dobře vidět? Ano, samozřejmě, velice. Jdu pozdě, sorry, ale čas jsou pro mě peníze. Už jsem zase v kurzu. No. Měl byste vidět ty modelky. Potřebuju od tebe asi 12 fotek. No doufám, že budou dost oblečený. Nemluv Nerad bych šel zase před soud, pane doktore.
Paní Koperová, povězte, jak se cítíte nyní? Není to nejlepší. Co tím myslíte? Pořád mám závratě. Když se schýbnu, tak se mi motá hlava. Bylo řečeno, že jste zaměstnána jako artistka. Ano. Řekla jste i lékaři, že pracujete jako artistka? No samozřejmě. Děkuji. Pane předsedo, prosím o předvolání ještě jednoho svědka. Pane doktore, není to zbytečné? Naopak, právě teď se to ukázalo nezbytným, pane předsedo. Váš názor? Já si myslím, že ano, pro úplnost. Prosím, vyslechneme. Tak, prosím. Děkuji svědkyni Koperové. Zavolejte svědka Karla Vaňka. Svědek Karel Vaněk. Váš občanský průkaz, prosím. Jistě. Prosím. Prosím, pane doktore. Děkuji. Prosím. Vaše povolání? Režisér. Režisér. Vy jste režíroval varietní program, ve kterém vystupuje Adéla Koperová. Ano. Je vystoupení Adély Koperové pro tento program důležité? No, jistě. Když se po vyléčení následku autonehody vrátila do práce, byla schopna tento výstup provádět? Samozřejmě. Mám tomu rozumět tak, že před nehodou jako po nehodě prováděla tento výstup naprosto stejně, bez změny? No ano. Koho poznáváte na této fotografii? Paní Koperovou. Je to snímek z vystoupení, o kterém je řeč? Ano, tohle předvádí. Na těchto 12 fotografiích, pane předsedo, je zaznamenán celý varietní výstup Adély Koperové. Mezi jednotlivými čísly nosí tabulky, které ohlašují následující program. Z lékařské zprávy je možno se domýšlet, a Koperová to právě potvrdila, že při svých návštěvách v ordinaci uvedla, že pracuje jako artistka. Jenže pod pojmem artistka je možno si představit cokoliv. Ty nejobtížnější cviky, například na prské tyči, že ano. Tak tomu pojmu patrně rozuměli i lékaři. Lehký otřes mozku se dá totiž objektivně velmi těžko zjistit. Lékaři nepochybně vzali za bernou minci její tvrzení, že není schopna vykonávat svoje povolání. Plných 30 dní. Pane předsedo, račte prosím sám posoudit, je-li možno tak namáhavý výkon provádět už několik dní po nehodě. Já vám děkuji, tím jsem skončil. Ještě něco? Ne, nemám nic, pořád. Ne, nemám. Ne. Děkuji, pane svědku, můžete se posadit. Paní svědkyně, poslouchala jste dobře, když jsem vám před vaším výslechem řekl, že musíte mluvit pravdu, jinak se dopustíte trestného činu křivé výpovědi? Pane předsedo, za tohoto stavu ovšem navrhuji, aby byl vyslechnut ještě ošetřující lékař poškozené. K takovému návrhu se velmi rád připojuji. Jsem ráda, že už je to všechno za námi. No, pan doktor jde. Pane doktore... No, vaše věc bude pravděpodobně postoupena veřejné bezpečnosti jako přestupek. Jdete z toho s pokutou. Moc vám děkuju, teď se vám můžu přiznat. Já už jsem byl rozhodnutý ty peníze mu dát, ovšem nemohl jsem riskovat, že jo. Člověče, vy na jedné straně spravedlnost žádáte, na druhé straně chcete obcházet. No, teď už to vím. Já ti říkal, že to byl idiotský nápad, rozumíš? To byl tvůj nápad. O tom se nebudeme bavit. O tom se budeme bavit a hezky dlouho. To má plný zuby, se už vykašlo. Otevři. Vidíš, ještě
si kvůli tobě tady o toho blbce udělám škodu. Ten blbec to jsem já. 5 000 by to spravilo. To je fajn, že jdete. No? Toho Žigulíka z České Lípy máte hotový. Fajn. Ten kluk se mohl zabít po několika kilometrech. Co to bylo? Hlavní brzdovej válec kompletně odešel. To jsi mi udělal radost. To jediný mi chybělo. Protokol máte v kanceláři. Já mám doma krásnou sbírku motýlů, Evičko. Přijďte večer ke mně. To určitě. No zeptat se snad můžu, ne? Co je? Máš tu návštěvu. No? Kdo? No, to uvidíme, říkám. No, pane doktore, račte, prosím. Děkuji. Dobrý den, doktor Koláček z České Lípy. Těší mě, prosím. Děkuji vám. Mám totiž tady nějaké jednání u soudu a tak jsem se stavil. Mám pro vás radostnou zprávu. Konečně. Zbavím vás toho ex offo. Jaroslav Čižma si vás zvolil. My bydlíme vedle sebe, víte? A teď on přece žádného advokáta nechce. Dohodli jsme to s jeho otcem. No, já už jsem na tom trošku pracoval, víte, ten případ mě totiž zajímá. Mám podepsanou plnou moc, jestli... Tam nehraje spousta věcí. Ale já už si poradím. Trumf držím já. To je dobře. Tak mi to prosím brzy pošlete, kolego. Buďte zdrav, naschledanou. Co budeme dělat? No, pošleme mu to. Ty se znáš s tím Koláčkem? Ne. Ale děláš toho Čižmu z České Lípy. Právě mi to vzali. Buď rád, že jsi z toho vypad. Vidíš, nejsem. Jak to? Já to tam znám. Tam je všechno sešvařený, samý dobrý známy. Kdo, prosím tě? No tak například ten ředitel půjčovny Aunt. No? Zeď starýho Čižmy. Zeď starýho Čižmy? No jistě. Ale nepovídej. Advokátní poradna. To je pro mě, že? Nikoliv. Volá vás paní doktorka. Aha, děkuji. Nazdar. Cože? Kdy? Dnes v noci? To trošku mění situaci. Děkuju. Ten Čižmův spis teď neposílejte. Tak já už vím, proč jste mi lhal. Vedoucí půjčovny je váš švagr a vy se snažíte krýt špatný technický stav vozidla. No, ale já jsem se s vámi přišel spíš rozloučit, protože váš otec vám vybral za obhájce pana doktora Koláčka. Proč zrovna Koláčka? A snad vás bude zajímat, že ten cyklista, kterého jste srazil, dnes v noci zemřel. Já ho přece nezabil. Lítáte v tom až po uši. Nad vámi se vznáší 5 let. Takže se musíte rozhodnout. Buď budete lhát a krýt nedbalost svého švagra. Kdyby věděl, že nebrzdí, nikdy by mi ho nepůjčil. Tak sakra, proč ho kryjete, když je nevinen? Já jsem ukecal Jiřinu Segru. Byla to černá jízda. Pojišťovna by jim nedala ani vindru. Ale tady se nejedná o nějakých mizerných 5 000. Tady jde o život člověka. A vinu za jeho smrt nese ten, kdo vám vědomě do rukou vydal auto, které nebrzdilo. A co já? O podílu vaší viny rozhodne soud. Vy v žádném případě nemáte právo brát celou vinu na sebe a skutečného viníka nechat nepotrestaného. Pane doktore. No, prosím. Pane doktore, nemohl byste mě zastupovat vy? Tak mě podepište plnou moc. Tak napálit advokáta se holoubkům z půjčovny zachtělo. Jenže každý darebák je naštěstí člověk. A člověk je tvor chybující. Pane Schillere, vy odpovídáte za technický stav vozidla? Auto bylo v naprostém pořádku. Žiguli CLA 1234 je v neustálé permanenci. A nikdo si dosud nestěžoval. Vyšetřovatel z Prahy píše, že soudní znalec, který vozidlo prohlédl, je
jiného názoru. Jo, jestli to nebude ten brzdovej válec. Potřebovali jsme do jiného vozu, tak jsme ho vymontovali. Ovšem soudní znalec nalezl vadný brzdový válec v havarovaném vozidle. No jistě, už je určen k prodeji. Proto jsme tam namontovali součástku, i když je vadná, aby byl kompletní. Vadnou součástku jste namontovali do havarovaného vozu? Na závadu brzd, která takto vznikne, upozorňujeme kupce v protokolu o stavu prodávaného vozidla. To jste si rychle našli, kupce. O tom se s vámi přece radit nemusíme. Půjčovna auta neprodává, to je věc autobazaru. V tom případě chci znát jméno pracovníka, který tu montáž provedl. Vyšetřování vedu já, soudru doktore. Já myslím, že tady ani není co vyšetřovat. Pan doktor, ano, Hořic, mě u vás v kanceláři řekli, no, že vás najdu tady. No prosím. Zabili mi manžela, pomozte. Jak se zabili? Autem. A vám jde o náhradu škody? Ale ne, o peníze mi nejde. Chtěla bych, aby byl potrestán zločin. Zločin? Ano. Ten darevák ho zabil autem. Byl z České Lípy. A tak, jo, vy jste paní Krychtálková. Ano. Paní Krychtálková, bohužel, já už zastupuju druhou stranu. Jakou druhou stranu? Jaroslava Čižmu. Vy budete hájit toho darebáka. Já vám najdu jiného advokáta. A lepšího. Vy se chcete zastat toho vraha. Vraha, paní. Já sám hledám vraha. Zločinec se vrací na místo činu. On tě ten humor za chvilku přejde. No ale tak co, navíc jsi na půl roku mě řidičák stejně nevemou a na tohle už mám stejně kupce. Pak si koupím nějaký nabouraný brko. To jsi tak bohatý, že můžeš strkat prachy do vraku? Kamaráde, není na čikovně nabouraný auto. Cože? No povídám, že není na čikovně nabouraný auto, šikovně. A já, že mě ta půjčovna tak tahá za nos, no jo. To stačí jeden nabouraný křáp a v mžiku mají kupce. A kolik měl na je to? Přes 7 000. Tak to by tím utrkli s prackama, člověče. 7 000 najde takový fáro z půjčovny za pár týdnů a máš bourák přímo z fabriky. Zdravý prechy kastly necháš natáhnout u nějakýho šikovného karosáře za pár babek. No jestli tě to všecko přijde na 35 klacků, tak to je moc, kamaráde, no máš nový bourák. Rok na tom rajtuješ a pak to střelíš se ziskem. Na co malej český člověk nepřijde? Vážený soude, na tomto plánku vašeho města jsou vyznačena tato místa. Vinárna Zlatá koruna a hotel. V sobotu ráno, v 5 hodin, při jízdě ne delší než 400 metrů, mohl obžalovaný sotva někoho ohrozit. Pane doktore, v našem městě se pod vlivem alkoholu jezdit nebude. Ale paní předsedkyně, nemůžeme mluvit o alkoholu, nebyla-li provedena krevní zkouška. Po odmítnutí krevní zkoušky zajistil nadstrážmistr VB Jindřich Žáček útratový lístek obžalovaného řezáče. Jsou na něm kromě večeře a 3 černých káv tyto položky. 6 rumů, 6 12-stupňových piv, 2 litry červeného vína a 4 whisky za sodou. Je to snad na velkou společnost tak moc? Vrchní číšník vypověděl. Každý ze společnosti platil svůj účet přibližné výše. Obžalovaný platil jen to, co z větší části také sám vypil. Z takový dálky jedeme, těšíme se a vy jste na nás tak strašně zlá. Prosím vás, 3 002 roky nesmět za volant. Podívejte se, sešli se po 30 letech. No snad byste nechtěla, aby v tom vašem pohostinném kraji seděli celý večer na sucho. Ne? Tak pane doktore, no? Rum, pivo, červené víno a viska. Takhle míchat alkohol, to se u nás na Moravě nedělá. Je to už skoro 2 roky. A teď mi jeden známý řekl, že by se s tím dalo něco dělat, tak
jsem se obrátila na vaši maminku. Mm-hmm. Jak se jmenoval váš manžel, paní Cíglerová? Antonín. Zoul. Zoul. A to se projednávalo v Plzni? Ne, ne, my jsme s mým prvním manželem bydleli v Praze, máme dcerku Janu. Víte, já bych strašně nechtěla, aby ta vina na jejím otci zůstala. Byl to báječný člověk. No nevím, nevím, co se v tom dá udělat. To bych se na to podívala, aby nedostala nějaký peníze, když jí zabili muže. Jiří, přijela za tebou až z Plzně. Mami, podívej se. Trestní řízení v ty věci vůbec neproběhlo, protože se při vyšetřování zjistilo, že viníkem je de facto řidič, který se při té nehotě zabil. Jenomže Antonínovi dali špatné auto. Proč myslíte, že měl špatné auto? No, on mi totiž telefonoval. A mohla byste mi říct si přesně, co vám telefonoval? Řekl, že se vrátí za 3 dny. Jestli s tím křápem dojede. No, jestliže to byl křáp a on to věděl, tak tu jízdu mohl odmítnout, ne? Asi mu to garážmistr nařídil. Tak já se na to podívám. Z dosud nezjištěných příčin přerazil závory a vlečen byl 40 metrů. Pršelo. Pro povětrnostní obtíže nebylo možno zjistit přesnou brznou stopu. Ale podívejme se. Prudce brzdil teprve posledních 15 metrů. Tehdy kvůli tomu tady byla kriminálka. Jo? A co jste jim řekl? Zjišťovali si to sami. Technický stav vozu byl v pořádku, náklad taky. No Zoul ale telefonoval domů, že to auto byl křáp. Pili jsme kafe, sedl do vozu a odjel. Já o žádným telefonování nevím. No moment, moment. Pokud vím, tak se vrátil ten den z dálkové jízdy z Belgie... A měl tedy nárok na náhradní volno? To měl. Tak proč jste chtěl, aby jel? Podívejte se, náklad na Slovensko mě tady stál týden. Čekal na řidiče, já jsem žádnýho neměl. Advokátu je dost. Takže vy jste mu tu jízdu vlastně nařídil? No. Obvykle stačilo jenom se zmínit. Tenkrát mě poslal do háje, ale večer přiběhl, že jako pojede. A teď v tom jedeme všichni. Prosím. Děkuji. Asi vám nakecali, že jsme se neměli rádi, co? No, řekli mi, že jste ho dovedli pořádně rozčílit. No, tam byl fantastický hecíř. Skalní klokan. Já jsem si rána Spartana. Víte, kolik jsme užili psiny? Mm-hmm. Proto jsme spolu taky rádi jezdili. A potřeboval brát ty hodiny navíc? Asi jo. Peníze, co? Znáte ho ženu? Ne, děkuji. Myslíte Cíglerovou dříve Zoulovou? Já ji zastupuju. Hejný, vy znáte. Celá blázen do krasobruslení. Z holky chce mít hvězdu. A dej jí to? To nabyl soudnej. Malá Jana taky. Ale máma si nedala říct. Poslední rozhodnutí, že pojede na mistrovství světa. Koukejte, já vám to vysvětlím. Já mám neteř. Tara je tenis. To vyjde tak na stejno. 4x týdně na kurtech, nejmíň, jinak nemá šanci. 1 hodinu, tu hradí klub. 3 musí cálovat sama. A ještě k tomu trenér. A teď si představte, led, jo, osvětlení, kostýmy a hudbu. Mě by spíš zajímalo, jak se to stalo na tom přejezdu. Jo, na tom přejezdu. Tenkrát byl špatný den. Pršelo, hned za Prahu nám odešla přední guma. Do třetice nás zastavili webáci. Kvůli plachtě. Taková blbost, ale dojede člověka nakrknout, že jo? Tak já tu plachtu utahoval, jo? Tonda si skočil na kafe. Když se vrátil, tak si nebyla řeč, tak jsem si raději dal kofíka. A co bylo dál? Jo, dál. Probudil mě náraz. Byly to šraňky. A proti nám se valilo něco obrovského. Oslepl jsem od reflektoru. V tom momentě jsem věděl, že je to lokomotiva. No. Tak se podíváme, jak se z toho motoristu volá do Prahy. Paní Hořicová, ten okap je spravený. No, tak vám pěkně děkuju. Ale prosím no vás. A nemáte chuť na buchtičku? Víte, že si vemu. Děkuju. Nemáte zač. Naschledanou. Můžu?
No, prosím, prosím. Já jsem v životě takhle dobrý buchty nejedla. No to víte. My jsme museli nějak umět vařit, když jsme se chtěli vdát. A to je moje rigorózní. Já buchty strašně ráda, Jiří taky, víš? No, no jo. Je to vidět. No a co pak vy umíte dobrýho upít? No tak upít zrovna ne, ale dělá báječný čaj, viď? No, čaj. Ty bys spotřeboval kus pořádného domácího jídla. On se strašně odbývá. Ještě si něco užené. Prosím tě, kdo jsou to vlastně ty Cíglerovi? To jsou moc šikovní lidi. Podívej se, co si chalupy udělali a uvnitř. Luxus. Řezník nebo zelinář? Kde pak? On je přes auta. Ale... Má sotva 7 tříd a podívej, co mu to vyneslo. A ty máš univerzitu a s autama máš hledat trable. To je fakt. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Dobrý den. Viděla jsem vás přijet, ale nechtěla jsem obtěžovat. Dobrý den. Dobrý den. Tohle je moje dcera. Těším. Dobrý den. Paní doktorka Kovaříková, paní Cíglerová. Dobrý den, Cíglerová, dobrý den. Tady jsem vám přinesla jabka z naší plantáže. No, krásný, ale to jste se nemusela obtěžovat. My máme taky, ale ne tak pěkný. No krásný. Co byste chtěla, Janička vám to tu ukáže. Ráda, děkuju vám. Paní Cíglerová. Prosím. Když už jsme se náhodou tady tak setkali, rád bych se vás na něco zeptal. Váš manžel tenkrát tu osudnou jízdu odmítl, že ano? Ale pak se vrátil do garáže a zase o ní požádal. Proč? To nevím. Jak dlouho byl doma? To už taky nevím. Co jste spolu mluvili? Na to si nevzpomínám. Vy si nevzpomínáte na poslední setkání s manželem? Všechno bylo normální. Aha. Nepotřebovali jste náhodou větší částku peněz? A prosím tě, kdo by dnes nepotřeboval peníze? Ne, my jsme nikdy neměli nedostatek. Manžel vydělával dost. Vy jste prý měli jet na světové mistrovství v krasobruslení. Ano, víte, manžel by byl pro Janu udělal všechno. On chtěl, aby tu bruslařskou elitu viděla na vlastní oči. Jak dlouho byl v Belgii? Asi 10 dní. A vám připadá normální, že po tak dlouhém odloučení se doma ani neohřál? Ale pane doktore, byli jsme spolu 18 let. Prosím tě, co se ptáš na takovéhle věci? Nemohla byste mi půjčit nějakou jeho fotografii? Jestli vám postačí fotka z rodinného alba? Ano, úplně. Tak já pro ní dojdu. Děkuji. No Jiří, ty se k ní chováš. Ty jí zpovídáš jí, jako kdyby Bůh ví, co provedla. Uklidni se. Advokát je vždycky povinen hájit oprávněné zájmy svého klienta. Není podstatné, co si o těch zájmech myslí, ale stane se, že vám to přece jenom nedá. Dvakrát Svíčková. Dobrý den. Dvakrát Svíčková. Dá se odsud volat Praha? Ano, směrový číslo je na futru. To je ale služební telefon. Já budu volat služebně. Od vás nevolá moc lidí, vidíte? On to jednou hygienik stejně zakáže. Prosím vás, snažte si trošku vzpomenout. Před 2 lety. Na podzim takhle k večeru. Nevolal tady odsud tenhle ten muž? Děvčata, podívejte se na to. Neříká vám něco tady ten obličej? Měl na sobě koženou bundu. To přece nosí kde kdo, proč pak vás to zajímá? Já jsem právní zástupce. No to máte těžký po takové době. Telefonoval něco o špatném autě nebo tak nějak? Nic? Ale to je přece ten, jak jsme o něm mluvili, ten praštěnej. No? Jak málem odešel bez placení. Já opravdu nevím. Jak se přece hádal se svojí ženou? Jsem sklerotická ženská, já opravdu nic nevím. To byla scéna jak z italského filmu. On na ní řval, že ze sebe vola dělat nebude. Určitě to řekl takhle? No, určitě.
To asi náhodou moc dobře pamatuju, protože to byl takový habán a pak se málem rozbrečel. Děkuju. Já myslím, že bych měl jít spíš k psychiatrovi než k tobě. Ale když ty děláš nejlepší kafe v Praze? Proč? Máš starosti s čižmou? Ani ne, momentálně dělám něco jiného, ale taky se mi to nelíbí. Jestli ty brzdy byly opravdu špatný, tak to musel zjistit zákazník před tím klukem. Co jsi to říkal? Nic. Jenom to, jestli ty brzdy byly opravdu špatný, tak na to musel přijít zákazník už před čižmou, ne? Taková pitomost. A mě to nenapadlo. To by musel povolit ředitel. Kde ho najdu? Kdy dneska tady není. V tom případě požádám o zákrok VB. O co jde? Ale, vidím. Tenhle soudruh chce vidět výpůjční kartu toho nabouraného žiguli. Kdo jste? Advokát. Tyhle záznamy jsou pouze pro naši potřebu. Já zastupuju vašeho švagra. Prosím. Oč vám jde? Je tady podezření, že to auto mělo špatné brzdy. Děkuju. A to chcete vyčíst z výpůjční karty? Ne, potřebuji jen znát předešlého zákazníka, nic víc. Nejsem oprávněn prozradit vám jeho jméno. Máte proto nějaký rozumný důvod? Vy prozrazujete jména svých klientů? Smím si zavrat na bezpečnost? Proč? Dám tu kartu zajistit jako předmět doličný. Kartu? Jo. Děkuju. Odkud je ten škrtnutý cígler? Zajímá vás i to, kdo auto půjčené neměl? Ale ne. Já jsem chodil do školy s nějakým cíglerem. Je to takový divný jméno, tak se ptám. Prosím tě, odkud je pan Cígler? Z Plzně. Takovej malej, zrzavej? To já nevím. Protože když se stala ta bouračka, že jo? No, tak mu Šeler telefonoval, aby nejezdil, no tak... Takže on jel z Plzně do České Lípy si půjčit auto? Amerikáni si taky půjčujou vozy na dovolenou až v Evropě. Teď jste mě přesvědčil. Naschledanou. Tak pa. Naschledanou. Vinárna? Vedoucí ho Zavadila. Ale já s ním musím mluvit teď. Tak dobře, zavolám po obědě. Ať sem přijde Schiller. Ještě je zavřeno. Já jdu za panem vedoucím. Jo, je tam vzadu. Stalo se mi to cestou. Tak jsem si říkal, že těch pár kilometrů dojedu ještě domů. Jel jsem skoro krokem. Hlásil jste to? Panu Schillerovi, při vracení vozu. Pane vedoucí, jste ochoten vypovídat o soudu? Nedovedu si představit, že by naše půjčovna zapůjčila závadný vůz. Já nechci nic jiného, než abyste opakoval, že jste závadu na brzdách oznámil. No to samozřejmě. Tak je to v pořádku. Zničil byste moc lidí. Prosím. K čemu mě to navádíte? Mám snad lhát? O těch brzdách budete mlčet. To snad nemyslíte vážně. Tak vážně s váma ještě nikdo nemluvil. Pane Schillere, račte odejít. Já to věděl, ty kreténe, že to s tebou nepůjde po dobrým. A po druhý to bude horší! Vůz, který jsem 3. srpna vracel půjčovně, byl v naprostém pořádku. Mně jste, pane vedoucí, řekl něco jiného. Vy jste o své výpovědi mluvil se soudruhem doktorem? Je to snad zakázané. No, není zakázáno, to není. Mě by zajímalo, proč nemluvíte pravdu.
Musím se nechat urážet? Jestli se to bude opakovat, budeme pokračovat bez vás. Můžete mě vysvětlit, proč bych předvolával svědka, jehož výpověď je pro mě bezcenná? Asi jste mi špatně rozuměl. Tak já třeba dosvědčím, že tě o těch špatných brzdách řekl. Ať dokážu, že jsme za ním nebyli spolu. Ne. Na to se musí úplně jinak, holčička. Když ty se pořád upínáš jenom na to, jestli to auto brzdilo nebo ne, co pak tu bouračku nikdo neviděl? Říkám vám, velký zájezdový autobus firma přes celý bok. V protokolu o nehodě, o něm není ani zmínka. Já protokol nepsal, ale s tím řidičem jsem mluvil. Měl autobus plný šturáků a kvaltoval do Prahy. A víte to určitě, že to byla firma Procházka? No jistě, já jsem totiž taky Procházka, ze Slanýho. Tenhle byl ze Salzburku. Tak vám děkuji. Nejzač. Evičko, sežeňte mi prosím vás jméno řidiče autobusu firmy Procházka ze Salzburku, který byl 6. října v Praze. A nechtěl byste ještě zjistit, co měl včera Belmondo k večeři? To za druhý. A za třetí mám u vás kafe, který se musela vrazit bábě v archivu Sportturistu. Nechtěla byste taky něco vrazit do mě? Ten zůl mi ale dává zabrat. Kde vy ty případy vlastně berete? Hádejte. Holič vrchní nebo nějaká obsanda? Maminka. Vy jste případ. Jo. Nejsem tady. Advokátní poradna? Není, právě mi skáknul pro kafe. Ano, vyřídím. Kdo to byl? Paní doktorka dostane od vás 100. Vy s tím svým autem máte samý průšvihy. Platila pokutu za vojetý gumy. To ji asi pěkně nazdvihlo. Nebude ona tak trošku na peníze? Nechtěla byste mi radši něco říct o tom Zoulovi? Jo, tak to bych se nahledala, protože žádnej Zoul nikam na mistrovství světa v krasobruslení jet nechtěl. Objednávka zněla na jeho ženu Zoulovou. No věda. A za kolik? 1 + dítě, celkem 7200. Tak 7200. Já tady nechám auták do večera, jo? Jo, samozřejmě, místa dost. Dovolíte, já si zavolám. Prosím. Vem to za mě na chvíli. Ten to koupil, co? On byl ale jednička. Víte, 1 000 000 kilometrů bez nehody. No prostě eso. No takový se nezabíjejí každý den. To je pro mě záhada. Léta se živil jako kaskadér a takovýhle lidi mají auťáky v krvi. No prosím, pojď dál. Vydržíš, když si postěžuju? To víš, že jo. Tak podívej se. Auto v pořádku. Pracovní doba celkem taky. Závody OK. Ale já bych teď potřeboval vysoudit aspoň 50%. Tak ty už to máš spočítaný? Do podniku. Tak kdy je podnik vinen? No? Tak zaprvé, přeložený auták. To neprokážu. A co takové nerovnoměrné zatížení? Samá voda. Samá voda? Samá voda? No. To by bylo, aby se něco nenašlo. No, aspoň doufám. V jednání o náhradu škody ve věci Antonína Zoula bych se chtěl pana svědka zeptat. Kdy se naposled zúčastnil Antonín Zoul povinného poučení řidičů z povolání? Nevzpomínám si. Nepamatujete se. Já vám pomohu. Povinné poučení řidičů z povolání proběhlo v tomto závodě na podzim před 2 roky. Nahlédnutím do knihy Prezence jsem ale zjistil, že Antonín Zoul se tohoto školení nezúčastnil. U jeho jména je poznámka služební cesta. Pane předsedo, vyhláška Federálního ministerstva dopravy číslo 94/1972 sbírky uvádí, že organizace odpovídá za poučení řidičů. Její povinností je také jejich znalost ověřovat 1x ročně. Z toho plyne, že organizace, která toto porušila, zodpovídá za pracovní úraz Antonína Zoula podle paragrafu 191 odstavec 1 a 2 zákoníku práce. Řidič při nehodě sice dopravní předpisy porušil, ale organizace též.
Já žádám soud, aby rozhodl o základu žaloby, protože už nyní je jasné, že nárok žalobkyně je oprávněný více než z poloviny. Přerušuji ústní jednání na 20 minut. Pane doktore. Ano, prosím. Prosím vás, co to má znamenat znalec na odhad ceny smutečních šatů, znalec na odhad nákladů na pohoštění hostů, svědci přiměřenosti nákladů na zřízení pomníku, odhad nákladů na výpomoc v domácnosti? No podívejte se, pane předsedo, někdo musel za zemřelého muže v rodinném domku vykonávat běžné práce a práce na zahradě. Zoul se staral o svůj vůz. Kdo to měl dělat potom? Ale paní Zoulová se snad vdala, ne? A do té doby? Protistrana je ochotna se dohodnout, tak je snad zbytečné všechno dokazovat. Nepřiměřeně to prodlužuje a prodražuje spor. A ani úspěšný žalobce nemusí dostat vždycky přisouzeny náklady řízení, že? Pane doktore. To už záleží na úvaze soudu. Pokračujeme v jednání o náhradu škody ve věci Antonína Zoula. Prosím, pane doktore. Je pravda, že boty, košile a kalhoty byly starší. Ale je také pravda, že při nehodě byla zničena kožená bunda, která, jak vyplývá ze svědeckých výpovědí, byla koupena před Vánocemi. Další svědci byli vedeni ve věci, kdy, kde a za kolik bylo koupeno tranzistorové rádio, které Antonín Zoul vezl v kabině havarovaného automobilu. 6900. Skončil jste? Tady jsou ještě hodinky. Zoul je měl na ruce. Já nejsem hodinář. Paní Cíglerové za ně postačí 300 korun. Uznáte to bez soudního znalce? Ano. Všechny nároky byly podrobně prokázány a já prosím proto soud, aby žalobě vyhověl. Ano. Celkem tedy požaduje vaše klientka náhradu 7200 korun. A jaké jsou náklady řízení vaší klientky? 17 hlavních úkonů, to je 5440, režijní paušál 255. Hotové výlohy 1336, včetně dvou soudních poplatků, celkem 7051 korun československý. Žalovaná organizace je povinna zaplatit žalobkyni částku 7200 korun československých s 3% úrokem od podání žaloby do zaplacení. Žádný z účastníků nemá nárok na náhradu nákladů řízení. To jsi advokát? Nedokážeš pomoct ani svým známým dítě. Ta by teď neuší ani zástěru. Podívej se, paní Cíglerová dostala to, co si zasloužila. 150 korun. Vysoudil si 150 korun. Teď je to provostudu. Ano, maminko. Vy se ještě odvažujete přijít? Tentokrát jdu za vaším manželem. Není doma. Kluci, neznáte pana Cíglera? Pan Cígler je na tréninku. A nevíš, kde to je? Já vás tam odvedu. Tak pojď. Jsem to za mě. Já jsem si vždycky myslel, že když člověk zaplatí advokátovi, takže ten mu musí pomoct. Každý den není posvícení, pane Cíglere. Jak vám chodí ten sáp?
Spokojen? Za dva roky mě ani jednou nevyšplouch. Tak proč jste si půjčoval auto v České Lípě? Český? V České Lípě. V České Lípě? Je to tak. Tam jsem si auto nikdy nepůjčoval. Pan Schiller vám tam na 6. října jedno auto připravil. Skoro novou Ladu 16. Po co ti ty hajzlede? Jen jsem chtěl vidět, jak bouraj profíc. No, tebe hledám. Prosím tě, mohl by si pro mě zjistit, co likvidovala vaše pobočka pojišťovny v České Lípě, místní půjčovně aut? Kdy? V posledních letech. To bude seznam na 3 strany. Malý škody mě nezajímají. Kde je vedoucí? Tam někde vzadu. Na tu cenu to má hodně najeto. No jo, ale na tomhle se zase nestřídají šoféři, víte? Tenhle motor vám najede ještě 60 tisíc. No. Musím s tebou mluvit. Počkej v kanclu. Teď hned. Promiňte na okamžik. Samozřejmě. Co je? Malér, pojď. Víš, pacienti jsou někdy jako malí děti. Co jsme se jí naříkali? Nepíte, nepíte nic. Potom přišel náš psycholog a povídá, neblázněte, dělá to vrásky. V pořádku. Ovšem, prosím tě, jeď, já jsem strašně unavený. Fajn. Dobrý večer. Dobrý večer. Jedeme ke mně? Třeba. Ale já mám hlad. Tak ke mně. Keksy a čaj, to je trošku málo. Tak počkej, chceš jídlo nebo chceš něhu? Obojí, ale jedno po druhým. Tak se dej překvapit. Tak takhle bouraj profíci. Nestalo se vám nic? Kdo to jste vy, paní doktorko? Ne, naštěstí jsme celí. Tohle překvapení se ti povedlo dokonale. Já jsem víc překvapená než ty, to ti můžu říct. Prosím tě, to vypadalo jako kdyby to bylo schválně. Tak s takovým překvapením, to je nejlepší na nervový. Pojďte. V České Lípě jsme skutečně propláceli... Promiňte. Jo, nazdár. Jsme propláceli půjčovně automobilů v posledním roce 3 vozy. Likvidace škody byla odhadem, protože na ty vraky byli kupci. Není nad dobře nabouraný auták. No a z počítače nám vypadlo, že stejní řidiči bourali osobní auta i v jiných okresech. Až budeme mít doklady pohromadě, předáme celou věc prokurátorovi. Nechtěl byste nás zastupovat? Velice rád. Podle výpovědi řidiče havarovaného vozu jste jel delší dobu těsně za ním. Nach Aussage des Chauffeurs des Unglückswagens sind Sie geraume Zeit hinter dem Auto hergefahren. Já. Ano. A jakou rychlostí? Mit welcher Geschwindigkeit? Na to 60 Stundenkilometer. 60-kilometrovou rychlostí. Aha. No a když jste jel v závěsu, tak jste musel havarii vidět. Aber wenn Sie so dicht hinter dem Wagen herfuhren, mussten Sie doch das Unglück sehen.
Nein. Hinter dem Dorf verlor ich den Wagen in einer Biegung aus den Augen. Za vesnicí mi auto zmizelo v zatáčce. Jelo v tu chvíli v protisměru nějaké vozidlo. Ist in diesem Augenblick aus der Gegenrichtung ein Wagen gekommen. Osobní auto, nákladní, traktor. Ein PKW, LKW, Traktor. Das weiß ich nicht mehr. To už nevím. Mohl byste říci s jistotou, že tam žádné nákladní auto nejelo? Könnten Sie mit Sicherheit behaupten, dass dort kein LKW fuhr? Nein, das nicht. Ne, to ne. Tak vám děkuju. Tyhle ty testy, ty by tě mohly zajímat. Jsou to mezinárodně uznávané zkoušky, náraz buď do bariéry nebo pád z výšky. A teď, dávej pozor, to bude náraz ve stovce. Vrtulník opouští ze 40 metrů. A tady volný pád ze 6 metrů odpovídá 40 km v hodině. No a ten tvůj, jak vidíš, dopad líp. Bylo to rozhodně v menší rychlosti, tak něco mezi 30-35 kilometry. Takže já myslím, že nám to hraje všechno jedno s druhým. Přes vesnici jel normálně, předpisově. Potom přidal a do zatáčky výjížděl 70. Proti němu vyrazí nákladák, čižma brzdí, ale marně. No, to je jediné slabé místo, ten nákladák. Neprokážeš to. Pro mě jako pro obhájce. Tam v té chvíli byl, jel a čižmu ohrozil. Dokazovat, že to bylo jinak, to už je věcí obžaloby. Budeme začínat, můžete jít do mě. Prosím. Ano. Tatě, jdi. Pane doktore, jak to dopadne? No, podle toho, co teď víme a prokážeme, můžeme počítat s podmíněným trestem. Tak mi poraďte, co mám říkat. Víte, že je nakonec ze všeho nejlepší mluvit pravdu? Ty u soudu? Já moc potřebuju poradit. Něco vážného? Naproti mají krásný kabát, já mám jenom 300. Takže vlastně vydírání. Pane doktore, čeká se jen na vás. Příště si vezmu advokáta. Prosím tě, jdi už. Pane doktore. Já už jdu. Zase se čeká jenom na mě. Jak já té spravedlnosti asi překážím. Co myslíte? Ano nebo ne?